Nu mai mai joc ca să faci din Johnny. Serios, budeme jako standard, víš, standard příklad, že abych, on je lepší chrát jako mě. To, je to. No, myslím se, k čemu to bude, vole? Třeba ukážeme na nějaký galičeskou, jim nějakou průkazku, vole. Kolik nám jede ten autobus? To je za 15 minut. Ne, kůla. Bude víš, co by mě zajímalo? No, co by to zajímalo? Kde jsou naši kluci, Mare? A doma, kde by byli? A co když si neudělali občanku, Mare? A jo, měli na občanku, počkej. Já, žena mi volá. Já, tak co? A co chce? No, čaje. Jo, není doma? A kde je? Hej, já jsem mu řekl, že má být 6 hodin doma. Nepřišel jste z občanky? Takže si neudělal ani občanku, jo? Tak mu zavolej, ne? On ti nezvedá telefon, vypíná tě ho. No tak počkáš, já přijdu. Já už jsem na zastávce, tak za chvíli jsem doma. Já ho zabiju, na místě ho dokopu ho. Dobrý, čau. Hej, víš, co si myslím? Víš, co si myslím? Že jsou oba dva spolu. Jak oba dva? Oba dva spolu prostě. To je blbost. Sadíme se. A co? Že chcípnou nám pod rukama. Tak jo. Jdeme. Jdeme domů nebo? Jdeme no. Takový nervy mám. Aj, bože. Úplně, no, úplně nervy mám. Mají hlasu. Jdem. Dí, More, já jsem to věděl. Já jsem to věděl, já jsem to říkal. More, můžete mi vysvětlit, co tady děláte? Já co tady děláte? Očanku. Ty jsi co? Tady, já ti to vysvětlím. Já ti to vysvětlím, dám ti. Nevysvětlíš. Luka, vysvětlím mu to, More. To vysvětlím mu to. Dělej. Ale tak. Dělej. Ale tak víš, jo, nemyslím na vám. No, my se prostě jste na to vysvětlím. A ty co, to ti dovolu ti mluvit? Teďka mluví, vole, ty. Ticho. Ty rozkopu ti tady držku, hej, neser mě ti říkám. Já jsem mu řekl, že má být 6 hodin doma. Brácho, já jsem viděl, on přišel. Jo, takže on ještě nepřišel, jo. No nevadí, já ho potkám, tak ho to přijde. Valentín, můžete mou. Jo, pás, to taky miluje, musím. Ne, já tebe vím. Uuu, jak se jmenuje. Ahoj. Ahoj, tak je. Dva manželka. No, můj synáček taky šel. Pozdíval to na Němce, chápu, jak to Němce také podle Němce. Víš, že jsem za ten hrnec, chápu, já střídal jsem ho do kvota. A by žáci řekli, že mám slušně vychovanýho žáka, aby se mi smáli. No, já jsem taky samý lidičky, ne? No, jasně, to musí být, protože jinak neskončí na sociálce na podpořadě. A teď můj synáček šel. Čau, tati. Ahoj, táto. Co tady děláte? Co tady děláte? No, my jsme si chtěli dělat občanku, ty kámoši. Máte občanku? Promiň, někdo mi volá, mám to zvednout nebo ne? Vypni to. Dobře, dobře. Promiň, tato. Hej, ty jsi měl dělat občanku, kde jí má? Já jsem nemám, tati, já nemám. Já ještě nemám, tati, já se teď fotím. Já se teď právě fotím, já čekám. Ty se budeš fotit? Ty jsi jako ty cikáni, ty se fotej. Ne, tato, to je jako proti policajtům, aby mě poddali. Co jde, chcete? Nebo co to za kravinu? Vypadněte domů. Vypadněte? Na to dělej. Ty jsi tam penízky. Ty jsi tam penízky. Vypadněte.